Tak přes naše zdravotnictví vlastně protýká víc než 300 miliard korun. Je to rezort, který má jasné příjmy ze odvodu zdravotního pojištění a za státní pojištěnce. A taky je to jediný rezort, kde vlastně minister rozhoduje úhradovou vyhláškou o tom, jak ty peníze se rozdělí. Takže my určitě o to zájem máme, protože naši doktoři jsou skvělí, patří mezi špičkové na světě, v kardio, v neuro a dalších odvětvích, ale samozřejmě problém je efektivita našeho zdravotnictví a tu dlouhodobě kritizuje Evropská komise i Světová zdravotnická organizace a nebyly vlastně zavedeny ty základní nějaké postupy centrálního nákupu, transparentního nákupu, například přístrojová komise, která vznikla na náš popud, vlastně rozděluje ty přístroje velice podivně a netransparentně, takže ten rezort de facto nebyl skutečně ani nikdy řízen. A už vůbec to, že máme 7 pojišťoven, že máme městské a krajské a vojenské a fakultní a tyhle nemocnice, tak ten systém se de facto i požírá tím, že velký boj například o sestry, o doktory, takže je to potřeba změnit. No. Pro nemocnici to má obrovský význam, protože pan Babiš je nejvýznamnější osoba naší politické scény. Předpokládáme, že i do budoucna tak zůstane a tak jsme moc rádi, že jsme tady viděli. Hlavní motiv je to, aby byl co největší rozvoj krvotmorské nemocnice, aby se nám konečně podařilo tady do Krnova dostat magnetickou rezonanci, jak jsme slibovali.